Dobrý den, přátelé! Dnešní 222. den roku je pondělí 10. srpna a svátek má Vavřinec, což je jméno původem latinským a bylo odvozeno od latinského jména Laurentius. Jeho význam bývá spojován s názvem starověkého města jménem Laurentum nebo Lorento. Překládá se pak jako pocházející z Laurenta či Lorenta jméno se vyvinulo z latinského slova laurus s významem vavřín, což přeneseně znamená vavřínem ověnčený nebo vítězný. Stejně tak se vykládá jméno vavřinec. Jméno vavřinec jako jedno z mála nemá ženský protějšek. Najdeme jej i ve slovenštině a anglickou podobou jména je Lorenz, německou pak Laurentius – a vyskytuje se také ve francouzštině jako Lorán, ve španělštině a italštině jako Lorenzo. Jméno zná i švédština a holandština. Ruština jméno užívá jako Lavrenty, polština pak jako Vavřinec s dvojitými V. Vavřinců je u nás prý 197 a je tedy podle posledních statistik na 7.76. místě. Ovšem věkový průměr je velice pěkný. Statistiky tvrdí, že 33 let a současně se uvádí, že nejvíc jejich v oblasti hustopečí. Současně svavřinci mají dnes svátek všichni ti, kteří nosí nějakou mutaci tohoto jména, například Lars, Laurence, Laurence, Laurentin, Laurentin a Laurentinus. K tomu přidám významné a mezinárodní dny pro tento den. V Zambii je dnes Den mladých a je to klika, protože tento svátek platí jen jeli pondělí, což je dnes. Pak tu mám Mezinárodní den původního obyvatelstva. A mezinárodní svátky uzavřu zase jedním, dáli se to tak říct, mezinárodním dnem poněkud podivným, ale dnes už se nelze divit ničemu. Ten dnešní je Mezinárodní den Baru Jekyll a Hyde. Člověku se až chce položit otázka, pro boha, kdo tohle vymýšlí. No a před námi je krátký pohled do historie. V roce 70 byl v Jeruzalémě zničen Římany druhý chrám. V roce 955 východofranský král Ota I porazil kočovné Maďary v bitvě na řece Lechu. Bitvy se zúčastnil i český kníže Boleslav I. V roce 1292 král Václav II. založil na Zbraslavy klášter Cisterciáků. A 10. srpna roku 1296 se narodil český král a lucemburský vévoda Jan Lucemburský, otec otce vlasti krále Karla IV. Roku 1628 na své první plavbě se potopila švédská válečná loď Vasa, kterou nechal postavit král Gustav II. Bylo to největší plavidlo tehdejší doby. Sou velikostí a okázalostí měla Vasa předčít všechny lodě světa. Byla dostavěna v roce 1628 a skončila neslavně jen 1500 metrů od přístaviště. Údajně stačily dva narazy větru, které loď nahnuly mírně na bok. Do spodních otevřených průzorů naděla se dostala voda a loď se potopila. V roce 1665 došlo k vysvěcení dokončené kaple božího hrobu ve Slaném. A roku 1907 kníže Scipione Borgese zvítězil v automobilovém závodě Peking-Paříž a své soupeře předstihl o několik dnů. A roku 1909 při koupání v řece Zdobnici postihla malíře Antonína Slavíčka mrtvice. Ani po dlouhé rekonvalescenci nemohl používat pravou ruku a s levou se mu malovat nedařilo. Rok po mrtvici se ze zoufalství zastřelil. No a v roce 2009 při výbuchu plynu v dole Handlová na Slovensku zahynulo 9 horníků a 11 záchranářů. Tak to bylo krátké nahlédnutí do historie a mám tu zase počase něco pranosty pro dnešní den. Ale kdyby je něco, já jich pro dnešek napočítal jako v hazardní karetní hře Vokobere 1.20. Ale nebojte se, nabídnu vám jen tři. Ta první říká, je od Petra do Vavřince Parno, bývá v zimě studeno. Druhá praví, když o svatém Vavřinci slunce svítí, budem dobré víno míti. A co nám řekne ta třetí? Vavřincův déšť, myší úroda. Pranostiky doplním ještě o teplotní rekordy naměřené v pražském Klementínu. V roce 1784 byla nejspíš doba ledová, neboť nejvyšší teplota byla pouhých 9,6 stupně Celzia. Zatímco o 231 let později v roce 2015, to jest v době prudkého globálního oteplování, při kterém planeta Země schoří, ukázali tamní teploměry 35,9 stupně Celzia. Tak si přátelé nezapomeňte na příští léto pořídit slušivé a zbestové oblečky, abyste neschořeli. I když Bůh ví, jak to bude za rok či později vypadat, když šílenci tohoto světa drží prst na červeném tlačítku jaderných zbraní. Ale dost už, úvod končí a monitor se vydává na svou necelou hodinu trvající plavbu mediálním prostorem. Jako první je tu Paul Gray Roberts s komentářem Jak rozumět soudu s Trumpem. Prezident Trump se žádného porušení zákona nedopustil a obvinění proti němu vznesená s korumpovanými demokratickými kandidáty mají jediný účel Odstavit z volebního klání kandidáta, o kterém se ví, že má největší šanci příští prezidentské volby vyhrát. Kdyby totiž demokraté Trumpa za vítězného kandidáta nepovažovali, nikdy by své skorumpované ledví falešnými obviněními světu nepředvedli. Velká část těchto obvinění je založena na výkladech či prosazování práva, jež až dosud nebyly u žádného jiného soudu projednávány. Nezahrneme-li ovšem do tohoto počtu Stalinovi očistné procesy z 30. let minulého století. Hned z počátku si uvědomme, že tři ze čtyř obvinění a z části i obvinění čtvrté jsou obvinění proti Trumpovi z doby, kdy vykonával svůj prezidentský úřad. A přidejme k tomu tvrzení demokratů, že prezident Trump v tomto svém prezidentském období spáchal zločiny, které by mohly být náplní nikoli jednoho, ale hned čtyř samostatných soudů. A zeptejte se sami sebe, jak je něco takového pravděpodobné. A vzpomeňte si přitom na válku ve Větnamu, na Tonkinský záliv, na bombardování Kambodže a Laosu, na Manningovo odhalení amerických válečných zločinů a tak dále a tak dále. Všechny tyto zločiny nikdy nevedly k obvinění odpovědných představitelů administrativy, ale obviněn byl Manning a to za to, že na uvedené zločiny upozornil. Takže ve washingtonské justici nejsou obviněni ti, kteří zločiny páchají, ale ti, kteří tyto zločiny odhalují kauzu Trumpovu načněme falešným obviněním, že zadržoval některé z dokumentů národní bezpečnosti. Prezidenti a prezidentem jmenovaní úředníci mají povoleno skladovat kopie těchto dokumentů ve svých úřadovnách. No a mezi mnoha krabicemi těchto dokumentů zabalených pro potřebu Trumpa bylo objeveno údajně též 31 dokumentů označených jako dokumenty tajné. No a na základě jejich nálezu se jakési nule na ministerstvu spravedlnosti jménem Jack Smith podařilo vytvořit 37 obvinění z těžkého zločinu proti Trumpovi. Ani jedno z těchto obvinění nemá oporu v zákoně a nikdo nikdy nebyl z tak zjevně falešných důvodů obviněn. Ale demokraté vědí, že vlastní média i právnické fakulty a též vládnoucí třídu, které definují, co je ještě přijatelné a co už nikoliv, a jediné, o co jim jde, je zbavit se Trumpa. A tak každá lež, která pomůže odstranit hrozbu pro korupční panující establishment, je přípustná. 37 obvinění z těžkých zločinů neobsahuje sice žádný důkaz, že Trump věděl, co v kravicích je, za předpokladu, že tam původně vůbec něco bylo, a jde tedy o tvrzení proti tvrzení. Po zabavení krabic se do nich totiž dalo přece přibalit cokoliv. A proč by měl někdo věřit FBI poté, co z jejich kanceláří vzešlo tolik lží a skandálů? No a Jack Smith? Ten podal trestní oznámení nezaložené na ničem jiném než na tvrzení Jacka Smitha, že on a nikoli prezident Trump či federální soudce ví, jaké dokumenty má prezident právo uchovávat. No a pokud jde o mravní integritu tohoto člověka, uvedu titulek dnešních raných novin. Tým speciálního právního zástupce Jacka Smitha se ve své kauze proti bývalému prezidentovi Trumpovi překvapivě přiznal – když v novém soudním podání tvrdil, že právnímu týmu prezidenta Trumpa nepředal veškeré důkazy, jak vyžaduje zákon, a nepravdivě tvrdil, že tak učinil. Jinými slovy, Jack Smith lže. Tak proč by mu měl někdo v této kauze věřit? Pokud soudnímu jednání proti Trumpovi rozumím, jedním z obvinění vzneseným Jackem Smithem je, že Trump porušil zákon tím, že nechal právníka bez bezpečnostní prověrky prohledat krabice s dokumenty, zda se v nich nenachází údajný pašovaný materiál. Tolik tedy k obvinění Trumpa z porušení národní bezpečnosti, která všechna považují za totálně nesmyslná. Dalším falešným udáním Jacka Smitha je, že s pochybněním řádného průběhu voleb a jejich označení za volby ukradené se prezident Trump zapojil do spiknutí s cílem narušit a zmařit sčítání hlasů? Zamysleme se. Trump přece není obviněn z toho, že sčítání hlasů, čili volby narušil a zmařil, protože on ty volby prohrál a byl v úřadě vystřídán Bidenem, ale že sčítání hlasů kritizoval. A víte, co to znamená? To znamená, že jestliže se kandidát postaví volebním nesrovnalostem a kolik jich v těchto ukradených volbách bylo, je vinen ze spiknutí vedeného s cílem zrátit výsledek voleb. Údajné povstání ze 6. ledna bylo dílem federálních agentů v hlavním městě, zatímco Trump a jeho příznivci byli více než míli vzdáleni, a to u Washingtonu a památníku, kde Trump právě hovořil takže jedině až do skorumpované ministerstvo spravedlnosti dokázalo vytvořit povstání z policejního doprovodu několika neozbrojených lidí u kapitlu. Existují jasné důkazy o tom, že federální agenti a policisté ve snaze vytvořit násilnou scénu vyprovokovali několik přítomných demonstrantů k neukázněným činům, které prestituti pohotově proměnili v povstání. Trump je tedy obviněn ze 37 trestných činů, což je převelice vysoké číslo, kterého bylo dosaženo tak, že se do něj zahrnuli i banality, které nikde jindy právními činy nejsou. Cílem tohoto počínání je vytvořit v mysli veřejnosti mínění, že Trump musí být čím si vinen, protože tam, kde je tolik kouře, tam musí být i velký oheň. V americkém systému, v němž jsou média totálně zaujatá proti Trumpovi, je snadné vytvořit kous. A Trumpova obvinění se výhradně jen z kouze skládají. A to, že se takováto falešná obvinění mohou šířit, je důkazem, že v USA se zákony používají jako zbraň, stejně jako dolar a stejně jako média. Mnoho lidí nemá Trumpa rádo z osobních pohnutek či proto, že je média dokázala proti Trumpovi indoktrinovat. Avšak jakmile nevina nebo vina začne záviset na lidských emocích, je právní stát mrtvý. A to je přesně to, nač Trumpova obvinění ukazují. Ve Spojených státech ještě zůstaneme, neboť tu mám krátkou zprávu z necenzurované pravdy. Po nebývalém odporu veřejnosti bylo vyšetřování prodavačů, kteří zbyli zloděje, zastaveno. Jistě si ještě pamatujete videa ukazující sikského zaměstnance obchodu a jeho kolegu, kteří chytili černého zloděje. Protože si Černok přišel do obchodu nakupovat za pět prstů již po třetí, prodavači se rozhodli, že ho již nenechají odejít s nakradeným zbožím, jak žádají současné kalifornské zákony. Zloděj byl tedy zachycen, zbyt a nakonec vyveden z obchodu. Neměl cenu volat policii, neboť to by se nakonec mohlo obrátit proti těm, kdo bránili majetek. Nakonec však přece jen bylo proti oběma mužům zahájeno vyšetřování, což ovšem vyvolalo nevýdanou vlnu kritiky ze strany občanů, a to nejen Kalifornie. Minulý týden bylo oznámeno, že budou prodavači vyšetřování zatímco zloděj zůstane nepotrestán, což vyvolalo odpor veřejnosti, která je znechucena nekontrolovatelnou kriminalitou, která zůstává nepotrestána. Nyní bylo oznámeno, že pracovníci na videu nebudou obviněni. Okresní prokurátor Ron Freitas ve svém prohlášení uvedl, jakékoliv vyšetřování, které bude pokračovat, bude hnát k odpovědnosti jednotlivce, který jim vyhrožoval a pokusil se okrást. Nakonec tak díky obrovskému tlaku veřejnosti zřejmě místní prokuratura vše přehodnotila a rozhodla se ignorovat kalifornské zákony, které jsou běžně na straně zločinců a proti těm, kdo brání majetek. Veřejní činitelé si po nečekaně silné reakci veřejnosti uvědomili, že pokud nebude policie fungovat jak má, ale bude ve vleku woke vlády, lidé nakonec vezmou spravedlnost do vlastních rukou. Dají američané svou nespokojenost na jevo také ve volbách? A nyní zase po nějaké době použijeme turecký zdroj. Turker Erturk napsal pro News the Cradle a zvědavec přeložil článek Černé moře, nová arena globálního střetu. Vzhledem k rostoucímu napětí v Černém moři, touze Ukrajiny po členství v NATO, oslabenému globálnímu vlivu USA a potenciálnímu nebezpečí, kterému čelí Rusko, musí Turecko prosazovat vyváženou zahraniční politiku, aby se vyhnulo globální vojenské konfrontaci na strategické vodní cestě. 11. července tohoto roku vydalo NATO na samitu ve Vilniusu, který byl všeobecně považován za historický okamžik pro budoucnost evropské bezpečnosti a zejména pro bezpečnost Ukrajiny, komuniké o 90 bodech. Závěr. Válka Ruska na Ukrajině bude pokračovat. Tím byla potvrzena neochvějná podpora NATO Kijevu jak se již dříve zavázalo na samitu v Bukurešti v roce 2008 a zdůrazněno, že plně podporujeme právo Ukrajiny zvolit si vlastní bezpečnostní uspořádání. Budoucnost Ukrajiny je v NATO. Samit NATO vyvrchol významným prohlášením vedoucích představitelů 31 zemí. Ukrajině bylo nabídnuto pozvání do NATO. Háček však spočíval v tom, že Ukrajina zatím nebyla považována za připravenou na členství. Budeme schopni předat Ukrajině pozvání ke vstupu do aliance, až s tím budou spojenci souhlasit a budou splněny podmínky, stálo v prohlášení. To zanechalo mezinárodní společenství v nejistotě ohledně časového harmonogramu a specifik případné účasti Ukrajiny v Atlantické alianci. Zdá se však, že pod povrchem jsou ve hře strategické machinace. Ukrajina se nachází ve složité situaci. Zatímco se zdá, že NATO brzdí členství Kijeva, současně naléhá na Ukrajinu, aby pokračovala ve svých aspiracích. Důvod je zřejmý. Při bližším pohledu vstup Ukrajiny do NATO by mohl potenciálně zažehnout větší konflikt válku mezi NATO a Ruskem která by mohla přerůst ve třetí světovou válku a hrozící přízrak jaderných zbraní, se vznáší na obzoru. Evropa, zejména klíčoví hráči jako Německo a Francie, váhají zda dát vstupu Ukrajiny do NATO zelenou. Také spojené státy mají v této fázi výhrady, neboť se snaží vyhnout globální horké válce. Místo toho se Washington snaží přehodnotit svůj globální postoj, a odklonit se od předchozího globalizačního úsilí, které nepřineslo prospěch jeho zájmům a neúmyslně posílilo Čínu. Zdá se, že Spojené státy volí dlouhodobou strategii a zapojují se do opotřebovávací války s Ruskem, čímž eskalují druhou studenou válku, která se dala do pohybu za éry Donalda Trumpa, ačkoliv ta jeho byla zaměřena spíše na Peking. V tomto složitém geopolitickém tanci se zdá nepravděpodobné, že by Ukrajina v dohledné době vstoupila do NATO. Stejně tak je možné, že Rusko nesplní přísné požadavky uvedené v komuniké Vilniuského samitu. Výsledkem je, že válka bude pokračovat. Je pozoruhodné, že válka na Ukrajině již překročila 17 měsíců a paralely s devět let trvajícím konfliktem Sovětského svazu v Afghánistánu jsou až děsivě nápadné. Tato válka se pro Moskvu rýsuje jako velká s mnohem širší frontou, s níž se musí potýkat. Pokud nedojde k výraznému zlepšení, může trvat dalších pět let nebo i déle, což je časový rámec, který se zřejmě shoduje s pravděpodobným plánem Spojených států. Spojené státy možná sázejí na to, že během tohoto vleklého konfliktu dojde v Rusku ke změně moci nebo režimu. Neustále zatěžování Moskvy válečnou ekonomikou může nakonec vést k nespokojenosti veřejnosti a prohloubit vnitřní nepokoje. Aby si Rusko udrželo vojenské síly, zvýšilo dokonce maximální věk pro odvod do armády ze 27 na 30 let což poukazuje na problémy, kterým čelí při schromažďování velkého počtu vycvičených vojáků. Proto jsou žoldnéřské struktury, jako je Wagner, potřebné, i když sami o sobě představují výzvu. Západ, zejména Evropa, se mezi tím potýká s vlastními socioekonomickými problémy. Vstoupající životní náklady, prudce rostoucí ceny energií, inflace, hospodářský pokles – Příliv ukrajinských uprchlíků, rostoucí nezaměstnanost a rostoucí nesouhlas veřejnosti s válkou vytvářejí chmurný obraz. Francie zažila povstání, které se téměř podobají občanské válce, zatímco rozhodnutí Německa distancovat se od ruské energetiky zasadilo těžkou ránu jeho průmyslu a ekonomice. Na pozadí toho všeho se zdá, že USA jsou v probíhajícím konfliktu jediným beneficientem. USA, které chrání své zájmy, aniž by riskovaly životy svých vojáků, obratně manévrují v globálním boji. Svým jednáním se staví proti Rusku a zároveň posilují NATO a Evropu, které stojí za jeho zájmy. Obrané rozpočty zemí NATO prudce rostou, jeho zbrojní a energetický sektor se oživuje, a jeho podíl na trhu se rozšiřuje, což vrcholí proti ruskou pevností v Baltské moři, která dokonce zajišťuje zapojení Finska a Švédska na severním křídle NATO. Přesto USA čelí výzvám, které ohrožují globální hegemonii. Situace v západní Ázii a rozšiřující se vliv Číny jsou jen několika příklady měnící se dynamiky. Tradiční spojenci, jako je Saudská Arábie, usilující o spolupráci s Pekingem prostřednictvím projektů, jako je iniciativa Pásmo a cesta, zatímco Irán si navzdory sankcím zachovává odolnost a navazuje vazby se státy Perského zálivu, jako je Katar a Spojené Arabské Emiráty. Rostoucí spolupráce Ruska a Saudské Arábie v oblasti energetiky dále potrhuje měnící se situaci, zatímco Indie vzdorně pokračuje v nákupu zbraní z Ruska. Tento vývoj přispívá k přirozenému vývoji směrem k multipolaritě, kdy různé země prosazují své zájmy a sledují nezávislé cesty. Snahy o snížení závislosti na americkém dolaru jsou příznačné pro tento trend. USA jsou nicméně i nadále odhodlány bojovat v tomto boji o zachování svého globálního vedení a hegemonie, přičemž si uvědomují, že čas může pracovat ve prospěch Číny. K jednomu pozoruhodnému vývoji došlo 22. července v roce 2022 kdy Rusko, Ukrajina a OSN podepsali za zprostředkování Turecka Black Sea Grain Initiative. Cílem bylo usnadnit bezpečný vývoz obilovin, potravin, čpavku a hnojiv z ukrajinských přístavů. Současně Rusko podepsalo se sekretariátem OSN memorandum o porozumění, jehož cílem je podpořit prodej ruských potravin a hnojiv na světových trzích. Kvůli embargům, bariérám SWIFT a pojištění však Rusko nemohlo vyvážet žádné obilí a hnojiva. O rok později však Rusko od dohody odstoupilo. Ukázalo se, že v Africe není pravdivé tvrzení, že lidem hrozí hladomor, protože Ukrajina nemá přístup k obilí. Pouze 12 obilí vyvezeného z Ukrajiny za rok bylo odesláno na kontinent a 40 místo toho směřovalo do Evropy. Turecko, ačkoliv je členem NATO, se od začátku války na Ukrajině snažilo zachovávat relativně neutrální postoj. Tato politika byla ovlivněna několika faktory, včetně geopolitické pozice Ankary, energetické závislosti na Rusku, obchodních vztahů a podpory Moskvy v době, kdy prezident Erdogan čelil izolaci ze strany západu. Pod Erdoganovým vedením sehrálo Turecko zásadní roli při udržování kanálů pro Rusko během konfliktu, což zpočátku vyvolávalo obavy představitelů USA. USA však nakonec roli Turcie uznali jako součást své dlouhodobé strategie opotřebovávací války. Washington nicméně zůstává obezřetný, protože ví, že v případě potřeby by mohl v budoucnu tyto kanály různými prostředky potenciálně uzavřít. Situace po odstoupení Ruska od dohody o dodávkách obilí v oblasti Černého moře má potenciál výrazně ovlivnit ceny obilí a dodávky potravin. Vzhledem k rostoucímu napětí v černomořském regionu. Naznačuje zasedání Rady NATO USA o bezpečnostní situaci, že vody se mohou v následujících týdnech a měsících stále více rozčeřit. Očekává se, že USA a NATO budou hrát aktivnější roli na Jižním křídle a v Černé moři, a proto je pro Turky zásadní, aby byli opatrní, ostražití, pokud jde o tento vývoj a možné kroky USA a NATO ve vztahu k válce na Ukrajině a Černému moři. Vzhledem k možným krokům USA a NATO v Černé moři a jejich potenciálním požadavkům vůči Turecku přicházejí v úvahu následující možnosti. Varianta 1. Turecko, které má největší námořní sílu v Černém moři, by mohlo vytvořit námořní operační skupinu k ochraně lodí přepravujících obilí z ukrajinských přístavů do Bosporské úžiny na mezinárodní trhy. Tato operační skupina by byla chráněna před ruskými ponorkami, hladinovými a leteckými hrozbami za spravodajské podpory NATO. Tato možnost sice neporušuje úmluvu o úžinách z Montro, ale přesto může vést ke konfrontaci s Ruskem a vyvolat ruskou intervenci v reakci na přítomnost námořní operační skupiny. Varianta 2. Další možností je námořní úkolové uskupení vedené Tureckem a zahrnující Bulharsko a Rumunsko, které by chránilo lodě přepravující obilí z ukrajinských přístavů v Černé moři do Bosporu před potenciálními ruskými ponorkovými hladinovými a leteckými hrozbami. Stejně jako první možnost, se tento přístup vyhýbá přímému porušení úmluvy o úžinách z Montreux, ale nese sebou riziko eskalace napětí a vyvolání ruského zásahu do operací této pracovní skupiny. Varianta 3. Alternativně by na to mohlo nasadit námořní úkolové uskupení, včetně jedné nebo dvou amerických letadlových lodí k ochraně dodávek obilí v Černém moři. Tato mohutná síla by mohla prezidenta Vladimira Putina odradit od zásahu vzhledem k možným důsledkům takové akce. Tato možnost by však nevratně porušila úmluvy o úžinách z Montro, což by si vyžádalo uzavření nové dohody o regulaci námořního průjezdu tureckými úžinami. Během první studené války zabránila úmluva o průlivech z Montro omezením přítomnosti válečných lodí z jiných než pobřežních států tomu, aby se Černé moře stalo dějištěm konfrontace mezi velmocemi. To poskytlo Turecku možnost provádět vyváženou zahraniční politiku, což by v nestabilním a silně militarizovaném regionu bylo náročné. Vzhledem k významu úmluvy by se Ankara měla bránit pokusům o její podkopání a vyhnout se krokům, které by mohly vést k eskalaci napětí a konfliktů na strategické vodní cestě, což by mohlo vést ke globální válce. Namísto toho by se Turecko mělo zasazovat o dosažení dohod a udržování dialogu s Ruskem s cílem zajistit hladký přesun regionálního obilí na mezinárodní tech přes Černé moře. Navzdory hospodářským potížím a tlakům na krátkodobé zisky by Turecko mělo upřednostnit dlouhodobou stabilitu a mír v regionu. Je nezbytné chránit kritickou infrastrukturu, jako jsou plynovody, před možnými pokusy o sabotáž, neboť jsou životně důležité pro energetickou bezpečnost země. Ankara by proto měla vypracovat komplexní plány a strategie na ochranu svých zájmů, včetně průzkumu, dohledu a monitorovacích aktivit ve vzduchu, na povrchu i pod vodou. V konečném důsledku by se přístup Turecka k regionálním výzvám měl řídit předvídavostí, diplomací a závazkem udržet Černé moře jako zónu míru a spolupráce. Tímto způsobem může Turecko i nadále hrát klíčovou roli při posilování stability a bezpečnosti v tomto strategicky významném regionu. Mám tu CZ24 News, které čerpá z Facebooku Jaroslava Števce. Proč Ukrajina i přes přímo drtivou podporu západu ve formě nepřetržitého proudu stále ničivějších zbraní, munice, výcviku a finančních půjček prohrává válku s Ruskem? Nejspíš proto, že schopnost vítězit ve válkách nespočívá ani tak ve vysoce sofistikovaných vojenských technologiích, v mediálně oslavovaných supermoderních zbraních nebo v produkci filmových trháků, v níž náš hrdina vždy slavně zvítězí nad padouchy a vetřelci. Podstatnou schopnost vítězit je kromě kvalitního vedení státu i silná a motivovaná armáda – Ideová jednota většiny obyvatelstva, výkonná ekonomika, efektivní logistika a silná průmyslová základna a také schopnost rychle se učit a nové poznatky využívat v podmínkách moderní války, počínaje taktickou úrovní řízení jednotek a konče strategií politického vedení státu, komentuje na Facebooku Jaroslav Štefec. Ačkoliv to může vypadat jako protimluv, neustálá podpora západu válčící Ukrajině ji ve skutečnosti nepomáhá, ale naopak systematicky likviduje. Lidsky pokračující emigrací a ztrátami podstatné části minimálně dvou generací ekonomicky aktivních mužů ve válečných polích, i ekonomicky finančně nekrytými prodeji obrovských objemů zbraní a munice, a masivními půjčkami zadlužujícími zbylou populaci na dlouhá desetiletí. A také ekologicky. Pokračující boje vedou k ničení obrovských území polí a původních porostů a k zamořování půdy těžkými kovy a dalšími vysoce toxickými látkami, uvolňujícími se při explozích munice, případně celých skladů, v níž je uložena. O střelách obsahujících ochuzený uran raději ani nemluvě. Ekologické rozhodně nejsou ani požáry zničené bojové techniky a emise ze stovek tisíců litrů nafty a benzínu spalovaných při provozu té funkční. Navíc my, obyvatelé Západu, začínáme být rusko-ukrajinským konfliktem už unaveni. Zvláště když se naše pomoc, v úvozovkách pomoc, negativně promítá do kvality našich životů, aniž by ukrajinská armáda díky ní dosahovala významnějších úspěchů. Naproti tomu Rusko, válčící v podstatě bez jakékoliv hmatatelné vojenské a ekonomické pomoci zvenčí, s obrovskou ekonomickou a vojenskou silou celé NATO, Realizovanou prostřednictvím tisíců a tisíců na bojištích umírajících Ukrajinců, to Rusko, které mělo už dávno ekonomicky skolabovat pod tíží stovek sankcí různého druhu, se podle tabulek Světové banky a Mezinárodního měnového fondu dokázalo vyšvihnout na páté místo ve světě a první místo v Evropě ve výši HDP. Vyrábí a modernizuje měsíčně více tanků, než aktuálně zbývá celé ukrajinské armádě a přes veškeré prognózy mnoha západních expertů založené z pravidla na zaručených informacích ukrajinských spravodajských služeb, mu viditelně nechybí ani moderní zbraně, ani drony, ani munice, ani rakety, ani střely s plochou dráhou letu. A ani lidé. Samozřejmě, že ho stejně jako Ukrajinu trápí sociální, ekonomické i ekologické dopady války. I když jeho občané se ji snaží vyhnout útěky do zahraničí, mnoho jich také umírá na bojištích, ale ekonomická a vojenská výkonnost Ruska s délkou války neustále roste, stejně jako jeho popularita a podpora ve světě. Sny západu o ekonomické likvidaci a politické izolaci ruského vedení se definitivně rozplynuly. Stále větším počtem zemí Afriky, Azie a Jižní Ameriky je Rusko vnímáno jako vůči země v boji proti západní hegemonii a novým formám kolonialismu, zatímco role NATO jsou nejen v těchto oblastech naší planety vnímány stále negativněji. Zneužívání klíčového postavení dolaru k sankcím ze strany USA navíc vede k posilování konkurenční BRICS a nutí mnoho důležitých aktérů, včetně Číny a Indie, hledat cestu ke změně globálního ekonomického systému. Co na to náš kolektivní západ? Nulová reakce. Defetismus, pokračující zelené šílenství, podpora sebevražedného multikulturalismu. A bez břehých lidských práv, individualismus a duševní i fyzická lenost lidí bez ideí a vize budoucnosti, manažersky impotentní politická vedení jalová školství, neschopná produkovat kvalifikované odborníky, zastarávající neefektivní a úzce specializovaná průmyslová základna. Armády honosící se 30 a více let moderní bojovou technikou, generální štáby ukolébané zdánlivou převahou v informačních technologiích, která během jediného roku rozstála jako sníh na slunci. To jsou hlavní důvody faktické porážky NATO a celého západu v zástupné válce, vedené proti Ruské federaci prostřednictvím obyvatel Ukrajiny. Celé to připomíná biologii motýla. Když mu pomůžete z kukly, zemře, protože nedokáže napumpovat a rozvinout křídla. Když ho však necháte bojovat s jeho dočasným vězením, vyprostí se a křídla mu zesílí a po chvíli odletí na sluncem zalité louky. Tenhle příměr by měli mít na paměti i dámy a pánové, hrající si na politickou reprezentaci České republiky, a nadšeně hýkající o vítězství Ukrajiny za naše peníze a s našimi zbraněmi. Aktuální vývoj zatím dává zapravdu daleko více biologům než politologům. Ostatně jako v prakticky každém střetu arrogantní a nabubřelé ideologie a biologické či fyzikální reality. Na Jaroslava Števce lze krátce navázat článkem z Pokecu 24 a potom, co si jej jeden přečte nebo poslechne, pochopí, že ukrajinské vítězství je na dosah, neboť Zelenský sestřelil ruský bombardér TU-95 na českém simulátoru. Česká republika předala k jevskému režimu letecký simulátor americké stíhačky F-16, pro výcvik pilotů ozbrojených sil Ukrajiny. Oznámila to kancelář prezidenta Ukrajiny. Je třeba poznamenat, že zařízení bylo předvedeno Volodymyru Zelenskému, který byl rád, že ukrajinská armáda má konečně možnost studovat vlastnosti moderní vojenské techniky a její schopnosti. Nadšení bylo evidentně takové, že se sám prezident Showman rozhodl proletět na nové hračce. Podle kanceláře prezidenta Ukrajiny se Zelenskému při úspěšném testu dokonce podařilo zasáhnout jeden z virtuálních cílů, ruský bombardér TU-95. Teď se podíváme do parlamentních listů na monitoring okolo markety dvousetrové. Titulek zní Továrna bude v Německu, ale vlastně jsme vyhráli. Následoval obří výsměch Pekarové. Markéta Pekarová Adamová se vyjádřila ke zprávě o výstavbě tajvanské továrny na výrobu čipů v Německu. Podle ní z toho bude těžit i Česká republika. Dodala také, že k zajištění příznivého investičního prostředí by Česku pomohlo přijetí eura. Od mnohých však za příspěvech sklidila kritiku. Někteří z uživatelů si dokonce mysleli, že se jedná o parodii. Komentátor Petr Holec doporučil vůči pekarové svěrací kazajku. Stavba tajvanské továrny na výrobu čipů je pro nás výhra, ačkoliv nebude stát u nás, ale v Německu. Drážďany jsou mimochodem vybrány strategicky také proto, že jsou blízko hranic a s naším zapojením se počítá. Napsala na síti X Twitteru předsedkyně poslanecké sněmovny Marketa Pekarová-Adamová v souvislosti se zprávou, že tajvanský výrobce čipů TSMC postaví v sousedním Německu výrobní závod. Jeho výstavba vyjde v přepočtu na necelých 250 miliard korun. V příspěvku doplnila, že v Česku samotná výroba čipů není možná, jsou však jiné způsoby, jak se Česká republika může do řetězce produkce čipů zapojit. Při realistickém zvážení možností je však samotná výroba čipů v České republice nyní nemožná. Samotná výroba však není jediný článek dlouhého řetězce, napsala s tím, že Česko se snaží o design čipů a začíná mít v tom výsledky zřizováno je již i Centrum pro výzkum polovodičů. Odstavec příspěvku věnovala i prezidentství Miloše Zemana a období vlády premiéra Andreje Babiše a označila ho za slabého premiéra, který nebyl schopen otočit kurz přiklánějící se k Číně a Rusku, na který Českou republiku navedl právě Zeman. Skončilo to naší naprostou energetickou závislostí na Rusku, a akceptování přenesení výroby klíčových komponentů do Číny. Jak tato politika selhala, odhalila naprosto ruská válka a pandemie koronaviru, kdy průmysl začal postrádat mimo jiné čipy, které pro výrobu tak nutně potřeboval. To bylo potřeba změnit, vyjevila Pekarová. A že ve snižování závislosti na zemi s vyděračským potenciálem bude fialová vláda pokračovat. Z výroby čipů v Německu budeme bez zesporu ekonomicky těžit i my a zároveň je nutné pracovat na tom, abychom pro podobné investice měli připravenou infrastrukturu a dostatek kvalifikovaných sil. Také proto se mnou byli na Tajvanu zástupci vysokých škol, zejména technických oborů, sdělila Pekarová. Politika současné vlády sebou nese výsledky. Pekarová zmínila důležitost zajištění příznivého investičního prostředí skrze podobné projekty. Přijetí eura by k tomu dopomohlo. Naším úkolem je neusnout na Vavřínech a dát pro nás důležitým projektům tolik potřebnou váhu, což sebou nese i zajištění investičně přívětivého prostředí. Mimochodem není pochyb, že v tom by nám pomohlo euro. Také proto jsem dlouhodobě pro jeho přijetí a vidím jako reálný rok 2030. Děláme vše proto, abychom brzy znovu plnili potřebná kritéria, vyjádřila se. Nastolený kurz zahraniční politiky je správný, přináší ekonomické výhody, ale neméně důležité pro mě jsou hodnoty svobody a demokracie, které s našimi partnery sdílíme. Spolupráce s Tajvanem mezi takové patří a budu se nadále zasazovat, abychom rozvíjeli, co bylo započato. My se Tajvan není jediná, pro níž to platí, napsala v závěru příspěvku Pekarová Adamová. Místo předseda Senátu Tomáš Černin, z téže strany tedy TOP 09, v reakci na příspěvech Pekarové zmínil, že podpora ekonomiky České republiky a přijetí eura jsou klíčovými tématy TOP 09. My se Tajvan ještě více otevřela možnosti spolupráce s Tajvanem, státem, který s námi nezdílí jen biznis a technologické know-how, ale také společné demokratické hodnoty. Novinář Martin z vyjádření Pekarové skritizoval. Předsedkyně pro něj měla připustit porážku vzhledem k tomu, že továrna bude v Německu. Aby bylo jasno, já chápu, že nemůžeme vyhrát vše, ale čekal bych spíše reakci ve stylu naše vláda bude investovat do vzdělání, podpoří spolupráci vědců a průmyslníků, postaráme se o větší dostupnost rizikového kapitálu. Prostě říci férově, je to porážka, ale my to zlomíme. Je zde také několik parodických účtů té dámy, tenhle je ale pravý, přes díl příspěvek Pekarové, poslanecký asistent Jaroslava Foldiny, Walter Kraft. Kraft není jediný, koho napadlo, zda příspěvek není pouze parodií. Taky jste si museli párkrát ověřit, jestli tohle je skutečná markéta, nikoli nějaká parodie, ptal se jeden z uživatelů sítě X. Bývalý šéf-redaktor časopisu Reflex Marek Stoniš poznamenal, že Česká republika má z Tajvanu investice minimálně v podobě medailí, Té od Tajvanu získala Pekarová a předseda Senátu Miloš Vystačil. Němci, kteří pravidelně jezdí do Číny, mají z Tajvanu investici za desítky miliard eur. Češi, kteří nejezdí do Číny, ale na Tajvan, nemají továrnu z Tajvanu, ale markétu Pekarovou Adamovou a Tajvance Vystačila, kteří mají z Tajvanu investici v podobě medailí, zhodnotil situaci Stoniš. Politický komentátor Petr Holec Toníšovi odpověděl, vzkázal mu, ať není zlý, získané medaile mají pro Pekarovou i vystečila jistě velkou hodnotu, větší než investice určitě. Nebuď zlej. Ty medaile jsou pro oba mnohem víc než nějaká blbá investice. Oni mají svůj skromný plat jistý i bez toho. Do diskuze se znovu zapojil Walter Kraft s poznámkou, že se jedná o sofistikovaný plán, který však on ani holec nepochopili. Markéta Pekarová Adamová s Tajvancem na nás krátka přemýšlí na moc tahů dopředu. To, že ta fabrika nebude u nás, ale v Německu, je totiž naše velká výhoda a jejich velká zásluha, přisadil si Kraft. Jedná se dle něj o diagnózu TOP 09 a nejhorší je, že ani na tohle nesehnal válek léky. Tak snad zabere stará dobrá svěrací kazajka doporučil vůči pekarové. S vtipem se k legraci z příspěvku předsedkyně sněmovny přidal i ekonom Lukáš Kovanda. Přirovnal Drážďany k Polsku, do kterého Češi jezdí nakupovat. Do Německa tak budou zkrátka jezdit za montováním čipů. Proč se to furt řeší? Když se Češi naučili jezdit pro levnější potraviny do Polska, proč by se nenaučili jezdit Tajvancům montovat čipy k Drážďanům? Přisadil si Kovanda. Pro smích byla Pekarová i dalším uživatelům sociální sítě. Svět podle TOP 09. Zisk sice skončí v Německu, ale je to tak správně, popsal situaci jeden z nich. A jiný uživatel České republice doporučil pravděpodobně v reakci na slova Pekarové, že samotná výroba však není jediným článkem dlouhého řetězce, postavení továrny na balení těch čipů z továrny z Německa. Tak určitě je to výhra, ty čipy se musí do něčeho balit, tak tady třeba u nás v Česku může nějaká německá firma u Prahy postavit naší vládou dotovanou fabriku na obalové krabičky pro čipy a zaměstnávat tam mongolce přes agentury. Jo, to bude strategická paráda. Větší hovadinu jsem snad nečetl, poznamenal další. No a já se přidám. Vždycky, když slyším jméno Markéta Pekarová Adamová, tak si vzpomenu na jednu klasickou filmovou hlášku. Prasavice inteligentní. No a je tu se svým komentářem Jindřich Kulhavý. Green Deal likviduje vše, co jen může. Ekonomický propad Německa stahuje českou ekonomiku závislou na té sousední stále ke dnu. Řekneme-li to ve pak neúspěch v Německu se u nás projevuje dvojnásobně i více. Němci přitom vůbec netuší, jak drsný dopad na nás vzniká závislostí, kterou tu vybudovali poslední vlády, a to právě na nich. Přestože jsme se svým způsobem stali popelnicí západu, o čemž nesvědčí jen starší případy obchodů s odpadem, který se nahromadil na našem území, ale i kvalita a ceny potravin vydávaných u nás za splňující západní normy. To, co nám tu často nabízí nadnárodní obchodní řetězce, se u našich sousedů do regálu ani nedostane a nikdo by to tam nekupoval, většinou tedy ani nepozřel. Proč mají Lidl, Kaufland, Tesco a další obchody pro Čechy jen potraviny třetí kategorie, aniž by se tu tím politici zabývali, to skutečně netušíme. Ceny jsou přitom vyšší, a to často i násobně. Při srovnání poměru kvality a ceny společně s úměrou k platům a důchodům lze konstatovat, že jsme se stali vyloženě pod řadnou rasou. Zelený úděl však není jediným viníkem nekvalitních potravin v našich obchodech. V tomto případu jde především o kšeft, kdy vlády dopustily zneužití postavení velkých prodejců. Ti mají obrovské marže na naprosto předražených výrobcích, zisk navíc snadno vyvádí z naší země. Něco jiného už je to ve sféře produkce. Naše zemědělství, především živočišná výroba, se dostalo do slepé uličky omezování chovů, nízká výkupní cena mléka a masa, levné dovozy z jiných států, jak produktů živočišných, tak i rostlinných, to vše ještě před 30 lety soběstačného státu dělá zadluženého importéra. V oblasti potravinářství bylo plno perspektivních společností prodáno zahraničním majitelům, kteří záhy ukončili výrobu a převedli ji jinam – Přesto na nás dopadají navíc ještě jak ideologicky vysvětlované sankce vůči Rusku, nedostatek kvalitního hnojiva, ukrajinská jedovatá pšenice, tak i nesmyslné bruselské nápady zavánějící naprostou neznalostí problematiky fyziky, chemie a ekonomiky sloučené v jakési myšlence na záchranu planety. S nástupem Green Dealu se Německo ocitlo v situaci, Kdy mu ekonomika nejen stagnuje, ale spíše se propadá. Naprostý idiotismus v podobě likvidace prosperujících odvětví ve jménu šílené zelené ideologie má své dopady. Energetika se stala závislou na dovozech a plundrování českých energetických zdrojů, přičemž samotní Češi si připlácejí mnohem více, nejsou schopni unést. Plyn k nám naopak proudí přes vydělávající překupníky. V rámci klimatohysterie si Německo likviduje automobilový průmysl, tedy svou dosavadní píchu, s čím se svezeme i my. Blbnutí kolem ohřívání planety nadbytku CO2 a NO2 už začíná lidem lést krkem, čehož si začínají všímat i ti aspoň trošku realističtí novináři. Pravdou je, že propady zisku největších energetických kolosů pracujících na výstavbě problematických solárních a větrných elektráren jsou realitou a rentabilita takových projektů se stává zlým snem marketérů. Toho si nelze nevšimnout, a k bublající společnosti se už přidávají i odvážní publicisté a manažeři z různých sfér. Přidejme vypínání atomových a uhelných elektráren a souběžné zavádění elektromobility. A jsme doma. Toto může vymyslet opravdu jen zdegenerovaný politik. A že jich je v Bruselu a jinde. Až až. Všechno výše uvedené se projevuje v mnoha dalších odvětvích. My navíc utrácíme, nevím proč, za Ukrajinu. Díra v státní kase připomíná chybějící dno. V součtu všech okolností započítejme i téměř miliardu měsíčně vyhozenou do kanálu z důvodu pokračujících nákupů za covid pseudovakcíny. Vláda okrádá občany. Unikátním příkladem je opětovné zdržení nafty a naprosto nepřípustné paralelní navýšení cen benzínu u něhož se daň nezvednula, Přesto nárůst ceny kopíruje právě tu dízlu. Stát na tom rejžuje dvojnásobně, protože spaliv vybere i větší DPH. A to nás čekají další různé výběry zlodějských emisních poplatků, což jsou další formy nenáviděných daní a neoprávněného se obohacování státu a obchodníků s povolenkami na prostých občanech a konzumentech. Nesmyslnost celého Green Dealu se vztahuje k planetě a je zvláště v tomto létu zjevná. Na začátku srpna se topí v našich končinách skutečně výjimečně. Letos už však plno z nás hlásilo, že oheň v krbu či kamnech zaplápolal. Je evidentní, že klimatohysterikové přilepující se k silnici navíc často placení vaří z vody – a v reálu prostě k jejich plašení není sebe menší důvod. Vše z tohoto dění jsou jen kšeft a politika. Podle počtu elektroaut a dalších úkazů se zdá, že hloupost lidstva nemá mezí a jsme skutečně stále více primitivní. Máme ještě šanci vrátit životu logiku? Přiblížili jsme se ke konci hodiny vyhrazené dnešnímu monitoru a ten pomalu končí. Ovšem, než se s vámi, přátelé, rozloučím, tak tu mám pro vás takovou malou informaci. Od příštího týdne dojde ve vysílacím schématu k drobné úpravě. Od pondělí po deváté večerní do půlnoci bude pravidelně vysílat studio Kalich pořad s názvem Kulturní večer se studiem Kalich. Na začátku, hned po deváté, bude jako obvykle četba na pokračování, následovat bude hudební medailon vstažený k minulému týdnu, a pak přijde na řadu povídka, střídavě horor, detektivka či scify, a večer do půlnoci uzavře hudební blok na určité téma, nebo chcete-li se společným jmenovatelem. No a protože nám zbývá ještě něco málo času, tak nakonec přidám citát nakonec, jehož autorem je starověký řecký historik Herodotos. Je lepší pustit se odvážně do všeho i za cenu, že v polovině případů utrpíš nezdar, než všeho se obávat a nikdy nic neskusit. Což pak je vůbec možné, když jsme jen lidé poznat něco s jistotou. Myslím, že ne. Úspěch obvykle provází ty, kteří mají chuť pustit se do něčeho a ne ty, kteří si všechno dlouho rozvažují a váhají. Dnešní hodina se naplnila a proto se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nasledanou